Hello, já jsem Gotvi a vidíte u dalšího videa o hře World of Tanks. A tentokrát to bude o zbývajících tancích té nové americké těžké linie, co přijde do hry velice brzo, pravděpodobně v první čtvrtí roku 2022. S tím, že ale ten tank, na který se koukáte teďka, tak přijde do hry ještě mnohem dříve, vlastně už v podstatě klepe na dveře, protože tento tank bude součástí vánočních krabiček. Podobně jako byl třeba dříve před rokem Bizonte, nebo rok předtím objekt se 3 verze 2. Tento stroj je, když bych ho měl porovnat, je to vlastně osmičkový prémiový těžký tank a je to hodně podobný stroj Renegadovi. Má teda takové nešikovné značení. On, jedna věc, co jsem právě na, World na Wargamingu mě ocenil, že on ty tanky z se snaží nějak pojmenovat, aby byly snadno zapomenovatelné. Zapomatovatelné. Já už bych řekl až 4, spousta vás asi nebude vědět. A když řeknu Renegade, už je to o něčem jiným. No, tak mě trochu mrzí, že u této linie to WordGuinnick nedodržel a máme tady takový matoucí značení. Mohl byste tam hledat nějaký systém, protože třeba osmička nepremiová má M3Y, 1043, sedmička má M2Y, takže byste logicky řekli, že devítka bude mít M5Y a desítka M6Y a mýlili my, byste se, protože devítka má M6Y a desítka má M5Y, takže je v tom opravdu nepořádek. A kdyby Wargaming myslel nějaký přezdívky, než ten tank vydá do hry, ty tanky vydá do hry, vůbec by mi to nevadilo. U Poláku to taky udělal, tak bych tady, tady, by mi to taky tady nevadilo. Ale zpátky k tomuhle tanku, který, jak říkám, už opravdu klepe na dveře. Vidíte, že tady ten stroj na první pohled má to dílo hodně podobně jako Renegade. Má hodně má stejnou alfu, podobnou průbojnost, a vlastně i podobné poškození za minutu. O 200 horší, nebo no, no o 200 horší, což je teda docela dost, ale není to ještě taková hrůza. No je to takový lehký podprůměr než dnešní dobu, ale určitě je to furt relativně použitelný. Co je horší, že tady ten tak na podkabelní munici jenom 247 průbojnost. To, když to budete používat proti podkabelní nebo je to podkabelní náboj, takže to budete používat proti nauhonnému pancíři, tak vám to bohužel nezvýší moc efektivitu, je, je, o tolik, takže je otázka, jak moc se to vyplatí. Tady mám krátkou ukázku, tady to. To je SMS 5 nau, nauhovaná proti tady tomu tanku s AP. Tady do toho místa, kam to probíhá nejsnáze, tak mám 38% šanci na probití. Když tam dám ty podkrybrý náboje, tak mám 55% šanci na probití. Takže jo, pomůže to, ale ne až tolik. Když se vrátím k porovnání toho Renegade a tohoto stroje, tak vidíte, že ten tank má více nábojů 3, což asi nedělá nic moc. Ústěvá jeho je v podstatě stejná. Renegade má lepší přesnost a lepší chování děla, zvlášť za toho pohybu to je znatelně lepší. E, maximálka je úplně identická, ale tento stroj má lepší počet koní na tunu. Má stejný odpor pásu a lepší počet koní na tunu, takže bude rychlejší a akcelerovat lépe. Víte, že na středním terénu se dostane tady ten tank skoro na 39 km hodině, když to ten, ten negate na necelých 35 km hodině a Renegade se nedostane ani svůj maximálku, to tady ten tank i bez nějakého turbo a takových věcí se tam dostane. A má ve jeden stupně rychlejší otáčení věže. V je to teda vypadá, že je ten tank vhodně lepší, ale na to se ještě podíváme a je vidět, že má hodně horší kamufláž, takže bude mít větší profil, a budete ji snáze zasáhnutelný. Takže ten pancíř to není tak jednoduchý. Já to teda porovnávám oproti Renegadeovi, ať je to zjednodušený, každý ten tank proti sobě, takže je tady rozdíl pár milimetrů průbnosti, 6 mm průbnosti tady rozdíl, takže to je můžete ukamenovat, ale to budeme ignorovat. A i to, Renegade sám sebe porazí, kromě věže je poměrně v pohodě. Ta jeden tank už to tak v pohodě není, víte, že ta věž je taky neprobitelná. Ale ten horní plát už dokáže něco odrážet. Máme tady nějakých 200, 230, 200... Potřebujete řekněme 240 průmoc, abyste to probíhalo tak nějak spolehlivěji. Spodní plát 110 až 200. To není tak dobrý, ale není to ani tak špatný a třeba sedmičkový tanky, kromě nějakého Tigra, budou mít sama velký problémy. Věž je hodně suná, ale nebude neprobitelná, tanky, co budou mít desítkový s godama a s probijou. Tady to nadvěží probitelný není, to je automaticky, ale máte podobně jako Renegade. jako máte Renegade, tak vy máte vlastně úplně identickou skoro ohornou kopu, která má hodně malé pancéřování. Jenom 133 mm efektivní pancíř, to je opravdu málo. Jako Renegade víte, že má oko 160, 170, 190 až. Takže to je docela velký rozdíl, protože s tím třeba, se, když hraju s ISKem tak mám docela problém Renegade probít do té kopule. S ISK nebudu mít problém probít titan tank do té kupule, to je velký rozdíl. Když budeme využívat maximálně skupin dělat, tak si všimněte, že pancíř jako horní plát u renegade už je neprobitelný. Kupule je furt vidět a už se o něco málo zvýšil pancíř, ale je furt docela dobící, a pro, sám pro sebe ho dokáže probít dost snadno. A pak to má slabá místa tady pod tím dělem, 200mm, to rozhodně osmičkový tank může probít. Opětí tomu tady ten yu gi -Oh tank, nebo jak se to jmenuje, tak víte, že horní pát, no na to můžete zapomenout, věž na to můžete zapomenout, pod dílem na dílem na to můžete zapomenout, ale máte tady tu kopu, která je opravdu hodně velká a hodně slabá a která půjde trefovat. Můžete se snažit nějak sebou kymácet se, nebo něco, víte, že i, dost, i tak ve stranách ten tank má hodně silný pancéřování. v podstatě až tady je v tom zadku, to je naopak extrémně slabý, 40 m to probije v podstatě všechno. Takže na to pozor, když přijde tank s hečkama, tak do, do je, že vás tam může nařezat úplně neskutečně. Ale i boky ty věže jsou extrémně silný, což takový renegade třeba říct vůbec nemůže ale ta kupuje bude vidět hod odevšať a bude u vás na nepřátelé trefovat. Teoretický řešení tady toho by mohlo být zvednout dělo. Když zvednete dělo, tady tady vlastně ta kopuje schová. Když to zvednete úplně na maximum, tak tu kopuli dokážete úplně schovat, ale budou vás moc trefovat tady do toho spodku děla, kde bude stačit nějaký 190-150 průbů, na to byla zprobili. No ale pokud budete třeba proti tanku, jako je nějaký IS -ko, nebo něco, nebo nějakým menším týrům, co mají třeba 175 průbnost, tak už to může stačit na to, aby vás neprobili. Nepomůžete si sami proti sobě, víte, že 200 průběhnost více než stačí na toto probít, ale schováte tu kopuje, která má 130 efektivní pancíř a ukážete pod ten spodek děla, který má 180 pancíř, takže to může proti sedmičkám stačit. Takže kdybych to měl shrnout, tak tady ty dva tanky jsou v podstatě, tady ten tank je taková alternativní věc Renegade, která bude větší, bude mít možná o něco málo silnější pancéřování, no bude mít silnější pancerování, ale zase horší dílo, hodně velkou kopuli, ale bude rychlejší a bude mít ten rezervní pás. Takže tady ten tank má potenciál být oblíbený u docela dost hráčů, protože Renegade byl taky, ale myslím si, že někteří budou preferovat spíš to Renegade kvůli tomu je lepšímu dělu. A možná ni nižšímu profilu. Tak, teď jsem tady strávil hodně času s tím prémiovým tankem, tak bych rád přeskočil na jiný stroje. A to na ne osmičku, která není prémiová. Tady je to jeho alternativa. Takže víte, že tady ten tank má horší díla, bych řekl. Máte dílo, který má 240 alfů a celou 320 alfů. To, co má 320 alfů, tak to je vlastně dělo z t 29, nebo spíš z t 32. -ky. A to dělo co má 240 alfu tak má docela solidní průbornost, takovou řekněme průměru na tom týru 8. Já jsem tady upřímně chvíli znejistil, jestli jsem už tady o tom tanku nedělal video, ale myslím si, že ne. Když tak to uslyšíte dvakrát. A co je tady u toho stroje dobrý je, že oba dva tady ty, obě dvě ty děla, záleží je, nevíme jestli budou obě dvě dělat k nebo ne, tak mají dostatek munice. A průbojnostně tady to dělo je fakt to samý, jak má 32, ale to 90 mm děl má velice vysokou průbnost na bombonkách. Na hitu 290 průbnost, to je dost dobrý. Není to v tak jako tak efektivně, jako má třeba a KV4, takový tanky, protože ty mají podobnou průbnost s podkabelními náboji, ale tohle je velice respektuhodná průbnost, která vám umožní. Minimálně s devítkama si docela bez problémů. U desítek typu Mauze už může být problém, nebo objekt 279E, ale rozhodně to není vůbec špatná hodnota. Co až tak skvělý není, jsou teda přesnosti 0.37 a 0.39 by mohlo být lepší a čas míření není špatný. Teď k poškození za minutu. Tady to 90 mm dělo má 2000, v současné době 2250 poškození za minutu. To 105 mm má 2157 poškození za minutu. Jestli je to hodně nebo málo, se můžeme podívat na vlastně jich, na tady toho tanku, na jeho bratry. Které, to je, Patriot a to je 32. Patriot má taky 240 alfů a 32 to dělo víte, že je v podstatě identický. A můžeme hned vidět, že má lepší počkyní za minutu jak, než jak Patriot, tak než jak ta T32. Oproti Patriotu to je to docela hodně navíc, více než 10%. Oproti T32 to takový rozdíl není, ale má to děl lepší hodnoty než oba dva tyto stroje. Plus má i lepší přesnost než oba dva tady ty stroje, ale horší čas míření než T32 že ta děla nejsou špatná jako taková, ale třeba s tím Patriotem se mi úplně neosvědčilo ta nízká alfa a to poškým zemětu mi nepřišlo dostatečně dobrý, tady ten jako má teda lepší a myslím si, že to furt stačit nebude a že budete chtít spíše hrát tady s tím 105 metrovým dělem, který hot nemá takovou průbojnost, ale aspoň jste schopni dát trochu větší poškození, tady to mi přijde málo na osmičkový těžký tank, ale pokud budou na výběr obě varianty, tak to bude super, protože každý bude moc vybrat to, co každému sedí. No a rychlostně tady ten tank je, vypadá zajímavě, 40 km hodině a 15 dozadu teda ujde, a 40 je docela dobrý, Početku koní tak dobrý není a rychlost otáčení teda taky ne tak dobrá. že ten tank vypadá hodně zajímavě, ty hodnoty jsou hodně podobné jako u toho prémiového tanku, ale tady u toho nemá dispozici bohužel jeho pancéřový model, takže těžko říci, jak to reálně bude. Ale když se podíváme potom tady na hodnoty ty skryté, tak tady ten tank má poměrně dobrý chování děl během otáční věže, a s tím 20 mm dělem, s tím 105 m dělem už to taková není, ale za pohybu ta přesnost, když pojedete nebo sebe to otáčet, tak moc dobrá není. Jo. To chování by teda fakt jako mohlo být lepší. Ale co bych zdůraznil, že to 20 metrů dělo bude mít velice dobrou ústěvou rychlost, takže pokud hrajete rádi, rádi, spíše ze střední vzdálenosti, tak to 20 metrů dělo může být zajímavý. A odpor pásu je chce nadprůměrný, takže budete mít jako na to 40 -tko se jako tak nějak dostanete, ale žádná jako velká raketa, nějaký hybridní metko tady ten tank fakt nebude. Co mě tady u tanku hodně zajímá je právě to pancerování, už se koukneme jak ten tank vypadá, tak i když ta kopule vypadá, že nebude tak velká, takže pokud ten tank bude mít dobrý pancíř na hlavním pátu a na té věži, tak to může být jeho velká přednost, protože ta kupole fakt není tak velká, až budete vyžívat skupiny a takový, budete schopni schovat a ta maximálka vám umožní tak nějak to se pohyb, dostat do těch pozic a myslím si, že tady ten tank může být hodně zajímavý a Uvidíme, ale skoro mi přijde i zajímavější než ta nepřímá osmička, ne, než ta premiová osmička. To dělo bych řekl, že je horší než u té osmičky, ale ten tank jako ta platforma, ač pomalejší, tak mi přijde zajímavější právě z toho důvodu, že nemá tu obrovskou kupuli a mohl by tenhle ten stroj teda být docela dost dominantní v místech, kde dokáže využít naplno to svý skopení díla, jako vidíte tady třeba na tomhle obrázku. ale když budete pod ním, tak si myslím, že tady ten tank, pokud to panciřování bude takové, jak vypadá, tak může být hodně velký peko se s nimi pořádat a nevím, jestli to je dobrý pro hru, takový tanky, který mají max výborný skopení děla a nemají moc slabých míst, nebo respektive vím, jestli to je nebo není dobrý pro hru, ale to se ho asi s tím jako tady můžu těžko já něco ovlivňovat. Tak, teďka se rychle přesuneme na tý 7 ten vypadá taky zvláštně. Pokud se nepadu, jak má taky stejnou mechaniku těch dvojnásobných pásů, akorát ty 6 nemá. A to už na výběr děl aspoň zatím nemáme. Je tady jenom jedno 10 mm dílo, které vidíte, že má skoro identickou průbnost jako ten týr 8, takže tam si moc nepomůžete, co se týče průbnosti. Ale ty hodnoty toho díla nevypadají na plný pohled vůbec špatně. Když se kouká na tu, na tu průbnost, na to poškození, na čas míření, tak to fakt nevypadá špatně. Bohužel to je jenom ten první pohled. Druhý pohled zjistíte, že to má 0,4 přesnost, což na takovou do alfu není moc dobrý. A hlavně, že to má jenom 16 poškození za minutu, což je dost málo. To je málo a s tím tankem bude poněkud problém nepřátelé to ustřívat. Ale vypadá to, že má velice podobný, ne identický podozek jak ta osmička, kterou jsme teďka koukali, už měte si to. Vypadá to podobně. asi tady jsou, jsou tady možná nějaký malý rozdíl, ale vypadá to na první pohled dost podobně. Takže by to pancéřuje mohla být docela zajímavé. 203 tři poško, teda pancíř na věži, no to nemusí stačit, no proti semičkám by to asi stačit mohlo, ale máte tady tu velkou kupu, je tak otázka jak moc ta kupa bude odolná a tady ten tank mi upřímně na plný pohled nevypadá moc dobře. Mobilita bude hodně podobná jako u té osmičky, máte stejnou maximálku a když se koukneme na odpor pásu, jak jsou taky stejný, takže tady ten tank bude pomalejší, chování dělá, No, žádný zázrak to není, ústěvá rychlost taky žádný zázrak není. Otázka, je, jestli bude moci montovat vertikální stabilizátor nebo ne, ale te ten tak mi přijde jako taková vložně slabší verze té osmičky. Máte horší pancéřování, větší kopuly, dělo bez poškození za minutu, jste pomalejší, ani nemáte moc života, tenhle tank mi na první pohled moc teda jako moc mě nemákal. Hodně mi připomíná to semičkoho těžkého Itala, oproti němu je o něco málo rychlejší, takže to možná nebude tak špatné, ale tenhle ten tank mi zrovna moc nenatchnul. No a pak šesku. tady máme šestku. je ta šestka, pokud se nepletu, tak je jedlá nemá tu mechaniku dvojnásobných pásů a taky se jmenuje jinak. Jmenuje se pod nějakého polského designéra. A mě tady ten tank na první pohled hodně připomíná jeden tank, který už ve hře je. Nemůžu si pomoct, ale ten ten tak mi hodně z zhledově Britský šeskový střední tank, prémiový AC4 Experimental. Když se kouknete na to, na to jak ten stroj vypadá, tak ta věž a ten, ten, to, jak tu má tu věž uprostřed, tady ten tvar, tak mi to přijde jako hodně podobný. Ale to nosně to asi pro mě nebude, protože to je těžký tank, takže to pancéřování by mělo mít více, 127 mm na podvozku, pokud to bude nějak zajímavě nauhovaný, tak může být slušný, i když pokud to bude 127 mm i tady, tak to už tak slušný nebude. 140 na věži se nemusí zdát tak dobrý a vzhledem k tomu, že ta věž vypadá, že bude hodně malička a máte ty velký štít děla, tak to možná nemusí být špatný. 45 maximálka a 16,2 16, 16 koní na tunu, to je dost dobrý, zajímavý kon. No, máte opět zase stejný odpor pásů, takže tady ten tank bude rychlejší než ta sedmička, myslím, že na podobný úrovni, pokud se nepletu, no o něco rychlejší i než ta osmička. Takže tenhle ten tank bude pro ně docela dost mobilní na tier 6, na těžký tank. Jo, no, tady víte ještě nějaký další toho, jak vypadá na T6 těžký tank, to bude pro ně mobilní a bude schopný tu 45 fakt jezdit, což může být jeho velká síla. Pokud budete jezdit a bude ten pancíř k něčemu za něco stát, no, vypadá trochu divně, trochu mi přijde jak ty lednice na kolečkách, tady ten tank, ale pokud ten pancíř bude za co stát, tak tady ten tank může být dost dobrý na šikanování středních tanků. Uvidíme, jak to bude. To je mobilitu by na to měl. On není to mobilita tavožně středního tanku a není špatná. Na co bych tady upozornil, že na rozdíl od zbytku tady té linie, tady ten tank nemá dobrý skupení dělat, má jenom 5 stupňů skupin dělat. To je dost málo, nevím jak tady ten tank je vysoký, ale bude to málo a třeba v porovnání s M6, která má velice podobný dělo, má 160 taky průbonos a 140 poškození, je tady to málo a tady ten tank to bude hodně omezovat. Vlastně tady to dělo se hodně nabízí s s M6. Tady máme M6, víte, že má stejnou průbojnost a stejný poškození. 23 sekundy čas míření je lepší, než má tady ten stroj. 0,38 přesnosti je znatelně lepší, tady ta přesnost je dost špatná, 0,4, ale máte 10 stupňů skupení dělat u té M6. Mnohem je zajímavé, je to, že M6 má vyšší průbojnost na podkabelních nábojích. M6 má o hodně vyšší průbojnost na podkabelních nábojích než na základních, Což mi vždycky přišlo takový divný, a že to Wargaming přestřelil. A řekl bych, že to Wargaming tady přiznává, protože u tajtoho tanku, stejně jako třeba u T78 nebo Super Helketa, tak nedal tak vysokou plurbus na podkabelních nábojích, jako to bylo třeba u M6 Helketa a T2502. Tady u těch tanků je to, na, řekl bych, o hodně rozumnější úrovni. Což ale znamená, že pokud jste očekávali skvělou plurbus jako u M6, tak tady to nemůžete očekávat na těch podkébrných nábojích. Jo, to dělá jednoznačně horší, asi ve všem. máte horší čas míření, horší nabíjení, takže horší počkání za minutu. Nějaký 1714 oproti nějakým necelým 1900. znatelně horší přesnost, to skupení a taky. Co je teda zajímavé, že oproti té sedmičce máte větší počkání za minutu, což opět je, to mi připomíná na fakty Italy. Jo, vy máte tady, tady ta sedmička nabíjí 9 sekund 240 poškození, tady ta šestka nabíjí 8,4 sekundy 240 poškození, takže ta šestka nabíjí rychlejší poškození za minutu se stejným poškozením. Je to trochu na hlavu, ale je to tak. Ale jinak tenhle ten stroj je neusobě špatný, no, protože to dělo teda je takový průměrný. Možná až to chce podprůměrný, je to spíše slabina, zvlášť k tomu skopení, ale ta mobilita je velice zajímavá a pokud ten pancíř bude fungovat, tak ten tak může, jak říkám, hodně šikanovat nepřátelský střední tanky a nějaký lehčí. Když nebou schopni ho probíjet, tak tam přijede a může jim pěkně nasekat, protože tu mobilitu na to mít bude. A mohl by ten tak být taková alternativa k T3485M, protože ty stroje budou vlastně podobné. Takový opancejřovanější stroje, ty jsou dloužně rychlí, ale mají nějaký ten pancíř. Myslím si, že tady ten tak bude hodně podobný, akorát máte jiný dílo, jiný skupení, nemáte komfort středního tanku, ale může to být zajímavý. A je to šestka, takže je to něco, co si vyzkoumáte, abyste hráli pak ty další týry a třeba to někomu se bude líbit. No, nevím, jestli to někomu bude tady líbit zhledově, ale hratelnostně třeba jo. Tak, to bylo vyčerpávající ukázka nadcházejících amerických prémiových, no, amerických linie těžkých tanků. Tady ty těžké tanky, tady ta šestka, sedmička a tato osmička přijdou se zbytkem linie někdy, říkám, v prvním čtvrtletí nebo v první třetině dalšího roku. S tím, že ten osmičkový prémiový tank, tak ten už možná v době, kdy bojuje tady to video, tak už možná ho budete možný moc získat, nevím. Jo, fakt doslova na dveře a každou chvíli tady bude. Takže to je z tohoto videa vše. A mě by zajímal váš názor na tady ty tanky, na ty nižší, jak se vám líbí nebo nelíbí, jestli vám ta význam přijde zajímavá. A taky by mě hodně zajímalo porovnání tady to osmičko neprémiové tanku s tím prémiovým. Protože v posledních řekl mě, letech byl trend, že Wargaming vydal prémiový tank osmičkový a neprémiový a ten prémiový byl lepší než ten neprémiový. Tak by mě zajímal váš názor, jestli je i toto ten případ nebo ne. Takže já jsem Gotvy a čau.